Tak, jak bylo řečeno, dneska se podíváme na to, co se stalo 50 dní po Velikonocích, o kterých jsme mimochodem přednedávnem mluvili. A jsme tedy v čase, kdy Ježíš po vzkříšení se 40 dnů ukazoval různým učedníkům, byl s nimi, než vystoupil zpět k Bohu Otci. A pak po 10 dnech, dle mého názoru záměrně, počkal totiž na ideální příležitost, vzhledem k tomu, jaké byly okolnosti v Jeruzalémě a co se dělo, seslal svého přímluvce, utěšitele, rádce, jakkoliv mnohými jmény je nazýván Duch svatý nebo Duch pravdy. A Ježíš učedníky už na tuhle událost připravoval trpělivě. Vysvětloval jim, co je čeká a co se bude dít. A vlastně v Janovi celá pasáž od 14. kapitoly přes 15. 16. je to asi jedna z těch nejdelších pasáží, kdy je zaznamenáno v souvislé Ježíšovo slovo, podobně jak je kazání nahoře. Tak ona je zajímavá sama o sobě, celá ta pasáž, kdy mluví o svém vztahu s Otcem, Duchem svatým, vysvětluje, co přijde a taky už jakoby dopředu ujišťuje a utěšuje učedníky, ať se nebojí. Jako ne, že by to nějak zabralo, jo? Protože vlastně hned potom Ježíše zatknou, no a všichni, kteří ta pozbudivá slova, která si projdeme a bylo to prostě opakoval do kolečka pořád to samé. Všichni, kteří to slyšeli, tak se najednou ztratili jako pára nad hrncem. Ale to, co jim Ježíš řekl a zaslíbil, to se nezměnilo. A tak si můžeme projít pár veršů, jak se jim Ježíš snažil vysvětlit, co přesně se stane s tím Duchem svatým. Jestli jsme to stihli nachystat, tak nejdřív možná Jan 14, 16 až 17. Já pak požádám Otce a dávám jiného utěšitele, aby s vámi zůstal na věky. Totiž Ducha pravdy, jehož svět nemůže přijmout, neboť ho nevidí a nezná. Vy ho však znáte, neboť žije u vás a bude ve vás. Tohle si zkusme zapamatovat, ta fráze nebo ten konec bude ve vás je celkem zásadní pro nás, pro dnešní zamyšlení. Pojďme dál. Jan 14, 26. Avšak utěšitel, ten Duch svatý, kterého Otec pošle v mém jménu, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno, co jsem vám řekl. To je, myslím, velmi praktická rada, protože asi tušíme, že vzhledem k tomu, jak se učeníci rozprchli a co se vlastně stalo potom všem, co jim zaslíbil, tak asi zapomněli. A my jako lidé zapomínáme. Takže toto je velmi praktický význam toho, co přišlo, že Ježíš si opravdu uvědomoval, že to, co slyšíme, rychle zapomínáme. Pak se podíváme na Jana 16, 7. kapitolu. Říkám vám ale pravdu, je pro vás lepší, abych odešel. Když neodejdu, nepřijde k vám utěšitel. Když ale odejdu, pošlu ho k vám. A nakonec Jan 16, 13. Ale až přijde on, Duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy. Nebude totiž mluvit sám od sebe, ale řekne vše, co uslyší. Poznámí vám i věci budoucí. A tak vidíme, že to prostě opakovaně pořád Ježíš jim říkal to samé během několik kapitol nebo během krátké chvíle. A přijde mi a je to tak, učeníci, i když trávili vlastně s Ježíšem každý den, tak jakoby netušili, o čem mluví. My už dneska hrajeme ty chytré, kteří to jakoby vidí ten dosah, nebo dneska si aspoň o tom dosahu a o té velké změně, ke které došlo tím, že Ježíš byl vzat k Otci a Boží duch na zem. Pro nás už je to jasné. Ale někdo možná to taky rádi děláte, že si říkáte, jako, co ti učedníci, jestli byli tak hloupí, žili s Kristem, viděli všechno na vlastní kůži a stejně pořád nechápali větší část těch slov, podobenství a těch věcí budoucích, o kterých jim Ježíš říkal. Ale oni však ještě žili v době, kdy Duch Boží nebyl poslán na svět. Je velmi pouze velmi omezené poznání. Ale uvidíme, jak se hned po letnicích všechno změnilo. Jak z těch nechápavých
často ztracených v Ježíšových obrazech a různých odkazech učedníci změnili v lidi, kteří se, to řekl, svezli na té vlně Ducha Svatého jako nikdy předtím. A tak si pojďme přečíst tedy tu událost ze Skutků. Když přišel den letnic, byli všichni spolu. Náhle se z nebe ozval hukot, jako by se řítil prudký vítr a naplnil celý dům, kde seděli. Ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, které se rozdělily a spočinuli na každém z nich. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit jinými jazyky, jak jim duch dával promlouvat. V Jeruzalémě tehdy pobývali zbožní židé z každého národa na světě. Když se ozval ten hukot, sešla se spousta lidí a byli ohromeni, protože je každý slyšel mluvit svou vlastní řeči. Úžasem bez sebe říkali, hleďte, copak ti všichni, kdo tu mluví, nejsou Galilejci? Jak to, že tedy každý slyšíme svou rodnou řeč? Můžeme to přečíst. Spartové, Médové, Elamité, obyvatelé Mezopotámie, Judeje, Kapadokie, Pontu a Asie, Frigie, Pamfilie, Egypta i krajů Libie, vedle Kyreny a příchozí z Říma. Jak Židé, tak proselité, Kréťané i Arabové. Slyšíme je mluvit našimi jazyky o velikých božích věcech. A proč jsem zmiňoval to, že tam byl ten desetidenní jakoby gap, než přišly letnice? O svátku letnic, který byl jeden z nejnavštěvovanějších svátků v Jeruzalémě, Jeruzalém v podstatě praskal ve švech. Tak. Protože se v něm sešli davy lidí a přišli slavit svátek. Bylo tam děkování za prvotinu úrody a připomínali si, že Mojžíš nahoře Sinaj přijal od Hospodina zákon. No a vlastně nikdy jinde v roce nebylo v Jeruzalémě tak různorodné etnicky, kulturně zhromažení lidí, jako na tyto svátky. A byl to perfektní okamžik pro sestoupení Ducha Svatého. A tak se přesně v den letnic stalo. Osoba Ducha Svatého má v Biblii několik přirovnání, symbolů. A právě teď jsme četli o dvou z nich, jako je oheň a vítr. A věřím právě, že tehdejším židům to jakoby docvaklo. A vzpomněli si na ty dávné doby a prošli si v paměti, jak izraelský národ celou tu historii, jak se mu zjevovala Boží přítomnost a Boží sláva. Avšak bývalo to na většinou na dočasné určité místo, omezené domě. Ať už to byl oheň nahoře Sinaj, kde právě Mojžíš dostal zákon, nebo putování Izraele z Egypta, ohnivý sloup, který vedl izraelský národ po poušti, nebo jak Artur zmiňoval vlastně ještě zpátky v Genesis, vítr, který se znášel nad vodami během stvoření. Ale tady v případě letnic šlo o něco převratného, něco věčného, co nepomíjí. A než se dostaneme k tomu, jaký to má teda dopad pro nás, tak ještě je tam jeden ještě takový zajímavý symbol, jich tam určitě víc, ale jeden, který se mi líbí, protože den letnic obrátil jakoby na ruby Babylon. Protože na začátku Bible vidíme příběh o stavbě věže babylonské, zmatení jazyků, kdy tehdy lidská pýcha se obrátila takový zmatek a rozdělení. A lidé se rozprchli do celého světa. Ale během letnic tomu bylo přesně naopak. Do Jeruzaléma se na svátek sjeli lidé ze celého světa. A nad Jeruzalémem zněla celá řada jazyků, jak jsme četli. Tentokrát ale oni nevyvyšovali člověka, ale chválili Boha. A tak, jaký dopad ta událost měla a stále má pro dnešní svět? Prvním bodem, jaký má dopad, jsem nazval tak zvláštně, je to decentralizace chrámu. Zvláštní název, já vím. Ale myslím, že to je celkem výstižné a za mě jeden z nejdůležitějších dopadů letnic. Co je to decentralizace? Definice se celkem složité, ale tak nějak se s tím popereme. Když si člověk otevře internet, tak tam vidí, že je to delegování pravomocí a s tím souvisejících odpovědností z vyšších složek systému na nižší složky systému. Nebo taky decentralizovaná síť funguje
Bez centrální autority. Transakce jsou sdíleny napřímo. A ten mechanismus je navržen tak, aby byl transparentní a eliminoval potřebu zprostředkovatelů. A tak, když to převedem do toho, co se stalo, tak je tady chrám, nebo byl tady chrám, který představoval určitý centralizovaný systém. Způsob setkávání s Bohem, kdy se lidi skrze prostředníka, skrze kněží, na určitý čas mohli nahlédnout do Boží přítomnosti. A tento systém byl transformován do podoby, kdy my jsme chrámem Ducha Svatého. Jak se píše v 1. Korintským 6.19. Copak nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, který je ve vás a kterého máte od Boha, už nepatříte sami sobě. A to je vlastně jenom taková paráfráze těch slov, které Ježíš říkal učedníkům. Že Duch Svatý je, bude teda, a je v nich. A tedy, už ne chrám, ale my jsme místem, kde se setkává zem s nebem. Letnice navždy změnily podobu křesťanství, protože Boží přítomnost přišla do života věřících lidí. A tak my všichni, jsme nositeli Boží přítomnosti pro tento svět. A to je skvělá zpráva. A tak jsme povoláni ke spolupráci s Duchem. Abychom přinášeli život tam, kde není světlo, tam, kde je tma a zmatek. Když vstupujeme do proudu Ducha, tak jak se píše, že toto ty tryskající prameny života, které přináší hojnost, lásky a pokoje. A to je zcela odlišný přístup v náboženství, než jaký byl v dobách před Kristem, nebo jaký je u jiných náboženství dodnes. Chrám, obětování, kněží, kteří byli prostředníky mezi božským a tím lidským. To vše bylo běžné a mnohé náboženství stále je dodnes. Ale najednou je tady pár lidí, kteří přišli o svého učitele, mistra. Z lidského pohledu nemají v podstatě nic. Žádné budovy, žádné svaté pomůcky, žádné kněží, žádné symboly. A přesto kolem sebe hlásají, ať se lidé k ním přidají na cestu učeníků Ježíše Krista, který je Mesiášem. A ať taky přijmou Ducha Svatého, který byl zaslíben jim i potomkům a všem široko daleko. To je vlastně jenom část kázání, které kázal Petr po letnicích. A tak, jak revoluční to muselo být v té době, a popravdě pořád je, tak to bláznivě vznikla církev. Letnice jsou zrodem církve, kterou vede Duch Svatý. A tak v podstatě by se dalo říct, že skrze letnice došlo nejen k té decentralizaci chrámu, ale taky k jeho rozmnožení. A navíc ty chrámy jsou mobilní, takže to je ideální prostředí pro šíření království. Tím druhým bodem je to, co jsem nazval z kamene do srdce. Duch Svatý, když se stoupil na církev v den, kdy si Izrael teda připomínal, jak Mojžíš na hoře Sinaj přijal od Hospodina zákon, tak tam byla krásná symbolika toho, co se o letnicích stalo a o čem se už i ve starém zákoně prorokovalo, třeba v Jeremiáši 31:33. Svůj zákon jim dám do nitra, vepíši jej do srdce. Vepíši jim jej do srdce. A tak Duch Svatý je ten nový duchovní zákon, který spečeťuje novou a věčnou smlouvu. A tímto novým zákonem je láska. Že jak se píše v Římanům 5:5, tato naděje není klamná, vždyť Bůh do našich srdcí vylil svou lásku skrze Ducha Svatého, jehož nám daroval. A svatý Augustín, myslím nějak z 4. nebo 5. století, to myslím celkem dobře vystihl a napsal v jednom ze svých děl tato slova. V době starého zákona psal Bůh prstem božím, neboli svým duchem, svoji vůli do kamenných desek desatera.
O letnicích však již přímo do srdcí věřících, aby každý miloval Boha z celého srdce, celou duši a celou myslí svou a blížního svého jako sebe sama. A to je nový přístup k proměně člověka. Z kamene do srdce. To je proměna, která není stimulovaná zvenku nějakými nařízeními a zákonem psaným na kamenných deskách, ale znitra. Ze srdce. Duchem svatým, který je v nás. A ten nám ukazuje a vede nás v životě. Proměně do Kristova charakteru. A ještě jeden verš z 2. Korinským 3 až 6. Je přece zjevné, že jste Kristův list, vznikli naší službou, napsaný ne inkoustem, ale duchem živého Boha. Ne na kamenných deskách, ale na deskách lidských srdcí. A takovou tu důvěru máme skrze Krista k Bohu. Ne, že jsme sami o sobě způsobili tak, abychom si mohli něco myslet sami o sobě, ale naše způsobilost je z Boha, který nás učinil způsobilými učedníky nové smlouvy. Ne litery, ale ducha. Tou třetí, myslím, významnou věcí a to, jaký měly letnice vliv, je sjednocení. V 1. Korinském 12:12-13 se píše, tak jako tělo tvoří jeden celek, i když se skládá z mnoha částí, i když je všech těch částí mnoho, přece tvoří jedno tělo. A právě takové je to s Kristem. Ať už jsme totiž Židé či Řekové, otroci nebo svobodní, všichni jsme jedním duchem pokřtění do téhož těla a jeden duch se nám všem stal nápojem. V jiných překladech je, všichni jsme byli napojeni týmž duchem. A tak, jak říkal Artur na začátku, je to pouto Ducha Svatého, pouto lásky, jinak by tohle uskupení nemohlo fungovat. Tak rozdílné názory, lidé, životní příběhy, poslavující Boha, kterého nemáme ani vyobrazeného, ani nějak zmotněného. Ale přesto věřím, že zažíváme to, že během, ať už shromáždění, anebo když jsme sami a setkáváme se s lidmi, tak dojdeme k bodu, kdy lidé na nás vidí, že je něco jiného v nás. Ať už si to nazvou, jak chtějí, jestli to bude nějaká energie, aura, je to jedno. A my víme, že je to Duch Svatý v tobě, mezi námi. A když přemýšlíme nad tím, jak je církev rozmanitá, je to vlastně jedna z nejstarších společenství, které jsou dnes na planetě a je napříč všemi kulturními rozdíly, národy, kmeny, jazyky. Upřímně, opravdu by něco takového se už mělo dávno rozpadnout. Už od učeníku Krista vidíme tu rozmanitost. Tak jak je to možné, že církev ještě žije? A navíc se šíří pořád dál. A je to právě díky Duchu Svatému, který s námi spolupracuje. A tak jak jdeme spolu životem, sdílíme život, smějeme se spolu, pláčeme, to vše díky poutu lásky Ducha Svatého je možné a nikdy nezanikne. Já tomu věřím, protože Boží království se bude šířit stále více. Protože jak je napsáno v Matoušovi 13:31-33, pověděli mi další podobenství, nebeské království jako hořčičné zrnko, které člověk vzal a zasel na svém poli. To zrnko je sice nejmenší ze všech semen, ale když vyroste, je větší než jiné byliny. A je z něj strom, takže ptáci přiletí a uhnízdí se v jeho větvi. Vyprávěli mi ještě další podobenství, nebeské království jako kvas, který žena vzala a zadělala do 3 měřic mouky. Až nakonec všechno zkvasilo. A tak dokud se celé těsto neprokvasí, dokud nevyroste ten strom, který dá lidem stín a hnízda, tak království Boží bude růst. A tak dnes jsme pozváni. Dnes jsme pozváni před našeho Boha. A
Možná pro ty, kteří nad Duchem Božím nikdy neuvažovali. Chtěli nějakého ducha vůbec poznávat. Ale možná cítíte, že váš život pro Krista je pouze jako zvyk a princip, který dodržujete. A možná chcete objevit plnost života. To, co nám Ježíš připravil. Protože Duch Svatý je jako oheň a vítr, který je nespoutaný a dokáže naši cestu celkem dost oživit a přinést nový život. A když si představíme vítr, on je různý. Je to letní chladivý vánek, čerstvý vítr z hor, nebo vítr, který boří, co si lidé postavili. Projevy jsou různé a tak jsme rozdílní i my. Ale ve zkratce víme, že vítr nepolapíme a nijak ho nezaškatulkujeme. Ale v tom je to dobrodružství s Bohem. A zvuji ty, kteří možná prožívají v životě samotu, kterou můžeme někdy cítit. Dnes ale můžeš zažít realitu toho, že Immanuel je s námi. Že nejsi sám. Ježíš sice trochu zmatl učedníky tím, když předtím, než odešel, řekl, jsem s vámi pro všechny dny až do skonání věku a pak zmizel. Ale o letnicích oni pochopili, že Ježíš je skrze svého ducha zpátky, že se vrátil.